první třetinu jsme zaspali, že jo. Pak už od druhé třetiny jsme začali tak nějak hrát, třetí třetina byla super a nevím, myslím, že jsme si to prohráli tou první třetinou. Z mého pohledu jsme první třetinu vypustili, ale pak jsme byli lepším týmem. Dokázali jsme bojovat, ale bohužel jsme nedávali góly. Pořád je 40 minut na to dát gól a myslím, když jsme dostali druhý, tak jsme pak ještě dali jeden a pořád byla šance dát ten gól, no ale nevyšlo nám to dneska. Fakt jsme se hrozně soustředili na ten zápas a nevím, máme mladý tým a je to těžký, jo, nemáme ještě úplně tolik zkušeností, nebo zkušeností máme dost, ale přece jenom jak jsme mladí, tak na nás jakoby i ta nervozita působí možná i daleko víc, jak kdyby jsme byli už o něco zkušenější a starší. Já myslím, že ta první třetina nám nesedla, no. Jinak jako si myslím, že jsme celkem přehrávali a pak ten druhý gol jsme neměli dostat. Vím, to byla taky taková smůla. No. Jinak jim dost pomohli rozhodčí, si myslím, taky určitě. No tak oba dva týmy jsme byli na tom stejně. Prostě myslím si, že jim pomohli rozhodčí. No já už jsem vůbec nevěděla, jak to tam mám dát, protože prostě jsem to tam nemohla vůbec procpat, jo. Ty Japonky mě pořád sekaly, hákovaly a kolik jakoby možných šancí jsem měla a nevím, pak jsem náhodně objela branku a zkusila jsem to tam jen tak dát. Tak teďka se poučíme z chyb, jak řekli trenéři a vybojujeme si to ve Francii a ukážeme, že na to máme být tady v té elitní skupině.